Tak tohle je náš měsíc dnes. Je to krásný. Je to krásný. Krásně nám to svítí. No, je posledního dnes. Takže natáčím poslední den srpnu, jaký máme nádherný měsíc na obloze ve věční. No. To je krása. Takhle nám to svítí. Všude tma. Ano. A tady to máme. Zítra už je 1. září. No. To nevadí. Mně se to líbí. Tak to natáčím. Margita Stajlíková. Ahoj.